Tak mi pak hodil like, man. Let's go, ladies and gentlemen. Mac. Co se, vole? Co? Tadycky. Dicínky. Slyším heartbeat. A Norska. Kriste, pane. Sestři, sestři, máme tady přehrše sestřiček. Ty máme tady dvě sestřičky v jednom mači. A má korupta. Říkám, že má korupta. Počkej, to stále neříkala mně. To jsem říkala teda tobě. A tak ne, ty jsi říkala, ať se snažím. A zdar. A pak jsem řekla korupt, vole. Tamhle, čo mi jinam, pojď dělat. Ale já tady ne, já mám tam na těch bonus, vole. No tak běž dělat na těch, co jsou zamčený, no. Nemám žádnej zamčený, co svítí. To je kec. Multitasking, ženská specialita, všechno vidí a ještě stíhá hrát. Jo. To já třeba vůbec nevím. To nevím. Já nemůžu ani jednu věc dělat pořádně. Ne, to ne. To se ne. Když už dělám nějakou věc, tak to dělám pořádně. Jo, vůbec jí nevěřte. Ano. Mohla bys toho prosím tě nechat. Čeho? A dělat generátory. Teď jsem teď udělala gen. To máš ty těsku. Co bys chtěl jako? Tak korupčíče. Tak tobě, vole, ta pí... Má nějaký zajímavý skin? Má Nover to High? Noverko, no. Tak on tam k ní šel, vole, že jde sundat. A nakonec jako nejde? Protože... As, nevím, no. Ona ho podle mě viděla přes to Noverko. Asi jo, no, takhle daleko. Ale, no, vrací se k tomu genu. No, viděla podle mě přes to Noverko a pak se to... Tak vám, vole, hodno ke genu. Ty vole, ona to takhle se vrací, jo. A ona mi to jako nechytná, no, snažila se nějak. Ty vado. Gratuluju ti. Hodinu si tady stála. A pak si nakonec jsme všichni zjistili, že jsi stejně hovný. Borůvka si myslí něco jiného. Ne. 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 Ono to tak vypadalo, na první pohled to vypadalo, že si Borůvka myslí něco jiného. Počkej, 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 počkej. Ale v reálu hele. Se mnou vlastně souhlasil. Hele. Čau. Ty jsi prvý. Jsem svině, vole. No. Ona se tam se mnou honí okolo kamene. Ty vole, on tě to vyhýluje na tři čtvrtě, to je nechutný. Všechno to sundá z háku, oni se vlastně bufli. To je chujovina. Ona je debilní, vole. Dvakrát mi promáchla, predikuje úplně strašně. To znamená, když máte Resurgence, tak prakticky... Tak jste se vlastně automaticky, jste prakticky vyhýlovaný po té, co vás někdo unhookne. To je šílený. Lucietka, ahojky, zdravím tě, čauky, zdravím všechny. Vrátila mě. Kdybyste měli nějaký kamarády, který o mě ještě neslyšeli, anebo o mě slyšeli, ale nevědí, že zrovna teď streamu, zavolejte jim, napište mi SMSku, případně na Messenger, a že jsem live, a že se můžu přijít podívat přímo naživo, jak to hrajou profesionálové a poloprofesionálové budu. Ne, já bych se podělal. Ty vole, mě teď dvakrát promáchla, pak mě ztratila, vole. Ale já to neviděl. Chtěl víc, ale já to neviděl. Já tomu nevěřím. Ne, kecám. Neborůvka se teď hodně zlepšila. A já ji musím jemně degradovat slovně, protože jinak by to vypadalo, že hraje líp jak já. A mohlo by se stát. 4 skill checky, great skill checky, vole, teď jsem dala. Já koukám vždy na YouTube. Dnes jsem stihla Twitch, let's go. Ty vole, tak tady máme někoho z YouTube. To mě vždycky tak... jsem jí udělala gen před držkou. No a to bylo zprostý, ale to je na report. Pomocí Blast Miney, vole, co bys chtěl jako. To je na report. To byl plán, vole, že jo. Když kempí, tak ať dostane přes hubu. Hele, tady jsem měla páru. Tady jsem měla páru. Já, tak to byly freezing teploty. Jo no. Však hraje líp. No. Jak proti komu? Třeba teď, jo? Hej! Pojď tady. Tady máme ty geny úplně, vole, každý v jiným rohu. Já jsem odsud odcházel a tady jsem si sedali dva. Už jsem gen na nule. Já jsem byla na druhé straně mapy. Ne, no, tak jeden chápu, ta Lara se chasuje, ale tady to tady dělal. Hele, Blastman, jak tam hulí, ne, na tom genu. A jo? Hm, to je hozená. Jinak,
dámy a pánové, příští týden tu nebudu, takže nebudou... Příští týden nebudou ani streamy. A uvidím, jak se mi bude chtít zítra, tak možná ani YouTube. Ne, na YouTube tam něco vždycky vydám. Mám jedno připravené video na zítra. Další vydám ve středu. A když stihnu se stříhat ještě ty videa zítra dvě, tak další vydám pak v sobotu. Takže přijedeme až v neděli, že jo? Takže tak. Jo. No. Sice je to blbý, že na Twitchi nikdo nebude, nicméně výhoda na tom je ta, že... Já musím počkat. Že o to víc mi budete koukat, no, o to víc budete koukat na YouTube. Sladě. Že tak vám budu chybět. To se blbě otočil, ne? Jo, ona má Iron Will, ne? A taky. Ale tady ta už ne. Ta Lara nemá. Jo! Sekunda, se prostě otočí. Vystupte si, pane. Si půjdu na kopeček, to jsem rypl. To se mě asi pohlídá, paní. No já... Jo, na tě sundala, říkám, já chvilku počkám, než odejde, ona tě sundala. Tak nic. Asi půjde po tobě, co? Ne. Já bych tě zkusila healnout s toutou. Jo, ty máš půlku už vlastně, tak při to čtvrtě, no, 70% dělá ten Resurgence. 70? 70, debuffnu teďko, no. Já tady ty bránu nikdo otvírá. No nikdo nic neotvírá, že jo? Jsme sem dávali a healovali. Zachraňovali mě, jste tak hodný. No je to tak, no. No možná... Hele, ona sem běží, ale já to nemám ještě. Ty nechytej hity, já musím, když už. Ale ona ještě může vyset, vole. Ona chasuje jí, takže jdi. Teď půjde po mně. Já ještě můžu vyset, pojď. Je greedy jak pít, promáchla. Je nervózní, no. Jde zpátky. Jde za mnou. Zvedám. Vole, je na 95. No je na zvednutí, no. Bere mě. Ne, běž pryč. Nedáš, ty vole. Taky zvedni. Hele, ještě chytej. Ty vole. Kurva. Healuj. Ty vole, ona, kdyby se... Flashlighta! Jo! Clip it! What the fuck? Ty vole! Jsme ji tam vyhejtěli lekle s tou flashlightou, ji zachránila. No, ty vole, dobrý.